his head. Have you bought it yet? Sára dneska nemá kouče vidět. Už má. Dobře. Dobře, ano, skvělý. Tak, hele, to stejný, jo, ale jdu, jo. Otočka. Dobře. Pojď, dobře. Jo, jo. A jdeme, hop. Dobře. A pojď, jo. Dobře, výborně. Teď to bylo správně. Dobře, ano. Pojď, pojď to dohrát, pojď, hop. Dobře, skvělá reakce. Dobře, ano, výborně. Jo, jo, před, správně.